Ahoj a vítejte u dalšího pokračování ze hry Farming Simulator 19. Máme tady 11. epizodku. Kvapem to sviští, já byl teď ve siláš, byl jsem ve jámy. Mám jenom 3000, protože už jsem si něco koupil. A teď vás tím obeznámím. Co se týče tamhle stromečku, tak můžeme vzadu vidět, že jsou jaksi ještě malé. Ale nicméně, Adam měl dobrý nápad vlastně, že mě napadlo, že bychom to mohli vykácet tam vzadu, než se nám tady ty stromy udělají, a to je vlastně velice dobrý nápad. Proč mi to nenapadlo dřív, já tady furt čekám zoufale na stromy a tady vzadu jich mám kvantum, což kvantum ne, ale já už jsem na to koukal, já jsem totiž chtěl toho mana, chtěl jsem asi dělat klády jako ve větším trošku, převážet, ale když na tohle koukám, tady jsou i ty křivý stromy, nebo on je tu víceméně jenom tenhle. No, prostě jsem se rozhodl, abych to zkrátil, že budeme štěpkovat. Protože tím se aspoň zbavíme i zároveň tamhle toho bordelu, co tam máme, což nám jakoby nic proti ničemu, že jo, stejně to tam smrdí už jak dlouho a bude to potřeba stejně vy tento vyhodit. Paletky, všechno, vlna, stav ovcí je nějakých 23 hnědejch ku 19 černobílým. Tuším, plus minus. To znamená, já teď udělám jednu věc, já si mu. Teď jsem vám to odkryl. Já už jsem to totiž vyzkoušel, ještě než jsem začal natáčet, než jsem to vůbec, tak jsem si to vyzkoušel, jak to funguje, protože jsem se rozhodoval mezi dvouma, že jo. Oni jsou tu totiž dva a já myslel, že ten Jens, tenhle, že bude lepší, protože ho znám už se 17, kde jsem ho používal. A tam mi to přišlo jako dobrý, ale tohle je v podstatě úplně to samý, než kvůli lepší, protože to má i soběstačnou kapacitu vlastní. No, což mi přišlo úplně super. A navíc to funguje i samostatně bez nutnosti mít traktor, takže já to můžu zapnout hned tady na místě. Ono to má vlastní motor, všechno, takže tohle je úplně nejlepší věc, kterou jsem si kdy mohl koupit. Taky to stojí 80 litrů to stojí? Nevěřím. 64 tisíc, no, což je masakr. Takže já jsem to nejdřív půjčil, protože jsem se bál. No, že jde to docela slušně, takže jsem si to hned pořídil. To znamená, tohle já tady jak se to řekne? Že by odpojím? Ano, odpojím. Já to tady odpojím. Teď, vyrazíme, já nesmím zapomenout opravit a opravit ty a dotankovat. To bude alfa omega. Dopravíme, otankujeme, přivezem to a zaklidíme si tam ten dvůr, plus teda ještě já asi dám fendíka dělat trávu, protože myslím, že nám vyrostla nová tráva. Myslím. Tak, takže, tady je taky pěkný pozemeček. Taky bych si koupil. To znamená, máme čeká na spousta práce. Já si přitáhnu tenhle ten stroj, vyzkoušíme si ho v akci. Štěpky se prodávají za docela dobře a hlavně jak jsem to vyzkoušel, tak ono to nabývá daleko líp než ta siláž. Jo, to znamená, řeknu 30 tun siláže je daleko prasnější než dělat 30 tun dřevěných štěpek. A cenově, když se štěpky dostanou na nějakou akci, tak jsou srovnatelný ze siláží, když je za průměrnou cenu těch 150. Což je super. Ale zase z toho vyplývá další problém, že budeme potřebovat delší vlečku. Ne další, ani delší, ale větší. Už tady mohl taky uklidit ten bordel konečně. Tak, tohle my si přitáhneme domů. A doufám, že Valtra to nějak zvládne. Jo. Tak, ale s tím zase bude souviset další problém, no, chtělo by to nějakou storáž, nějakou něco na ty štěpky, no. Protože to se nevyplatí tam vozit, že jo, a těch štěpek nadělám tolik, že to bych se tam uvozil. Navíc je to docela daleko, je to až u Pily, což jsem koukáme na mapičku. Pila je až vlastně tamhle vlevo veprostřed zhruba, vlevo jako v levém rohu veprostřed. Na levé straně veprostřed, mordy už taky. Jo, tam se teda štěpky, ale tak tam vozit nemůžeme
No. No. Kecám, kecám a máme po. No, takže to vystřihneme. Spider-Man, Knight Rider, ale nic moc. No. No nic, no tak to vyresetujeme, já jsem stejně zapomněl. Já jsem stejně zapomněl si to opravit, to jste mi nikdo nepřipomněli, takže bezvadný. Takže jsem to tady hned takhle obrátil ostře, nevadí, nevadí, nevadí. Koukneme na mapu, kde jsem. No je to, jak kdyby se nic nestalo. Akorát mě směl se kokot. Ale hlavně musím teda si to dotankovat a opravit. Čím začneme teď, hned. Upravíme električku. Já to koukám, tamhle dole 33 hodin už najezdila, tyjo, tam se chudák taky namakala dost. Ne, že ne, taky udělala práce, holka. Tak, opravíme za 200, dotankujeme. Tankujeme, no a teď musím vydělávat, no. Vrhneme se tam na ten zadek, tam to zadu celý. Zkusím nějak. Zkusím, uvidíme. Já si nejdřív zaklidím ten dvůr. Abych tam měl pěkně pořádek, ani jsem neukázal ještě pejska vlastně v tomhle díle, co dělá, ani jsme se nepodívali. Podíváme se, když se vzpomeneme, až přijedeme domů. Ale z toho mám radost, je to zase další tady opatrně, protože nehodlám další smyké rozhodit. Ale mám radost, je to další posila do našeho vozového parku. Trošku už dražší. A je vidět, že farma už se nám rozbíhá správným směrem, což je fajn. A to mi překvapilo, že je levnější, tohle bych čekal, že bude mnohem dražší, mnohem. Ale zaplať pámbu. Až nám vyrostou ty stromy, máme s čím pracovat, no ale teď já přemýšlím, ta storáž a tohle, no protože tohle se, ajajaj, je to těžké, Fendík by si pohrál s tím líp. Makaj, podívám se ještě na psísko, co dělá. Tak máme taky tak nějak přehled trošku, co se děje na naší farmě. Vlna všechno přistarím, no prodám možná ještě nějaký ovce, uvidím, ty ovce teda jako moc nejdou. Nejdou to množení, já čekám, že se budou množit trošku rychlejc. Ale jako vlna, co se týče vlny, tak tu dělají jako dobře, ale to množení je teda bída. Co budeme povídat. Tak. Lidi zlatý. Teď vám ukážu ten ojeď, ale to je Ježíši Kriste. Je to pěkná sestra, taky je to stroj, to musí mít sílu, už to takhle. No, taky to není levnější. Takže já to přistavím tady. Specificky, ukážu vám, jak to bylo myšleno. Bo jak jsem to měl promyšlené, co stromy, nic, takže já si to prdnu takhle hezky semhle. Takhle nadjedeme. Já to mrsknu semhle. Tak přibližně bych si to představoval. Tak asi tak jako zhruba takhle. Teď se do toho převtělíme. Ne, do toho ne. Roztáhneme, rozložíme. Ulela. Zapneme. Spustit motor. Zapnout. Tak, teď dojít pro Valtru.
Já nevím, jestli už se, já se ještě podívám, jestli už je hotová trabička. A já si myslím, a jo, asi jo, hele, tady se asi bude dát sekat už něco. Vyzkoušíme. Práce jak na kostele, už mi to utíká, nestíhám. Tak, zapojíme tohle, ale já fakt nevím, no, kam to budu vykládat. Já budu se snad první věc vydělat na nějakou tu storáž, opravdu, no. Do příštího dílu. Či tak nějak, protože to absolutně, tohle vyvážet po takových troškách, to bych se ujezdil. No to se naplní hned tou štěpkou, to si zase jako nemyslete. Tak, no, když tady nakrojím pár plátků, když si to jen tak vyzkoušíme. Tady dáme 10 deka vysočiny. Dáme ještě jednou 10 deka vysočiny. Hop. No, jeden tady ten polínko, podívejte se, 500. To je masakr, jako. Takže tohle, já než rozřežu, a než to zpracuju, tak to bude chvilku trvat. Ale hlavně funkce, kam já to budu dávat. Už nevím, počítám, to bude moc. No, já si musím udělat nějaký vykládací prostor nebo nějakou záložnu, kam to budeme schovávat. Já pak s tím nemůžu jezdit, ale tak to stačí jenom nějaký přístřešek, kam se to vysype. To se pak nakladačem dá nakládat a tam by jako neměl být problém to nějak uložit. Ale když ty storáže jsou hrozně drahý, ale hrozně. No tak tímhle s tím bychom se snad mohli už vydělat, ne? Tam vzadu, když to specifikujeme. Nic, tímhle nebudu zatěžovat, ještě uděláme jeden váleček tady. Jedno 10 deka vysočiny. Tak, nahážu to tam. Jo, když se podíváme, kolik. No tak já budu plnej pomalu. Což je masakr, takže, ale ještě jsem chtěl vzít fendíka. Dojet pro tu vlnu, což to teď nechci, ale chci určitě vzít tohle a jestli bude moct usekat, tak zatím ať se dělá nějaká jiná činnost. Protože potřebujeme naplnit silážní jámy, ty už si nám vytřískal, ale koupil jsem za to zase tento stroj zánový. No a hlavně taky sekačku bych měl vrátit, koupit si svoji, jo, je zbytečný mi tady furt půjčenou, Bergman. No, mám se to otáčet, zapoj to. Zapoj si tady ještě dopředu. Tak, souvni tam. Tam skáče. Souvni tam a ukáž. Zvládneš? Já si myslím, že jo. No jo, on jede borec. No, tak jo. Tak tohle je vyřešený, tohle já budu dělat postupně. No a pak se vrhneme, já ještě jsem asi slíbil, že se podíváme na psíka. Kde je? Hafan? Kde je? Ha? Čau borče, co tu děláš? Haha, to lazení, to mě baví. Pojď sem. Hadada. Za mnou. Doufám, že hlídáš ovce, ty. Šumudlo jeden. Pojď, já ti dám něco k žrádlu. Ať nám tu nelkneš. Míček, když ti hodím, co? Budeš reagovat? Nic, viď. Ty jsi kokot. On má hlad malej, tak se najez. Tak, necháme ho najíst klidu. Traktor nám teda bude zatím vydělávat a já se tady teda budu věnovat týhletý skládce, co jsem tady způsobil. A snad to co nejvíc vzdělám, ale pořád nevím, já nevím, no, nevím, co mordě. Kam to budu vykládat, já potřebuju na to nějakou opravdu storáž, já to nemůžu teď
a koupit si zase nějakou obří vlečku, aby se mi to vyplatilo jako odvážet. To bych potřeboval něco minimálně, zdůrazňuji, minimálně tady toto 55. 48, nebo tohle aspoň, 45, no. A co je mi dostupný, je pro mě tak ty nožky, no. 31, 39, 35 tisíc, jako to není tolik, jo, to není tolik, ale. To by se vyplatila vždycky nějaká storáž a počkat si, kde štěpky třeba teď nejsou za žádnou jako extra petelici, jo. Za kolik máme štěpky? Štěpka. No, teď jdou dokonce dolů, jo, takže to jako, ta siláž je za pěkně, tu jsem prodal za 210, tý jsem měl hafo, proto je prázdná teď, protože jsme prodávali, tak jak říkám, díky tomu jsem si viděl na toho džence. No, jo, tady máme nějaký mise, což to už se nás asi netýká. No, já jdu teda pracovat, ať to trošku odsejpá. Tady jsem nás dřeva zbavil, ale vždycky se jeden problém asi a to, že sice to ještě teda funguje, já jsem si to každou chvíli musí být narvaný. Že to má omezenou kapacitu a ono s tím na pivu se asi vyplatit jen tak nevyplatí, protože za štěpku není tolik. Zatím a ona ještě ke všemu tečla dolů, což je úplně špatně. To znamená, my musíme udělat kolik je za štěpku. Malinko, kde to je? Tady, no, teď šlo ono úplně, ještě malinko na 89. No, já jsem koukal na nějaký sklady, jsou i módy na sklady, ale všechno je to na prd, buď je to drahý, nebo mi to prostě nějakým způsobem nevyhovuje. Takže sklad zatím nevolím, i když by byl úplně nejlepší. A vozit to tam touhletou plečkou furt, to se mi taky moc nechce, to je za 1000 korun. A ono na tu pilu, kde je pila vůbec, to je vlevo je prostřed, jsme říkali tamhle, na levé straně. Vedle přístavní sítky, no, což je dálka, to je přes celou mapu v podstatě, že jo. Pro 1000 korun, a nehledě na to, že to udělám celkem hned, tady to nebylo tak dlouho, už je to plný, a ještě tady mám další 5000, takže, přemýšlím, no, jako, půjčky, no, já jsem taky koukal, mimo screen, kolik teda jde půjčit, můžu si půjčit ještě rovných. Kde to je, tady finance. Ještě rovných, 5000, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, šestkrát, sedmkrát, sedmkrát, no, takže sedmkrát pět je 35 000, můžu půjčit ještě. Já teda to nechám na těch 500. Jo, ať to teda nějakým způsobem zaokrouhlíme. A pořídíme si prostě velkou vlečku, protože tu potřebujeme nějakou fakt do budoucna. Jo, za první budeme uskladňovat ty štěpky po tu dobu, co... No, 16 000, 10 000 máme, stejně to ještě není úplně tolik, ale to prostě uděláme. Já vemu... Jo, tak tady ještě spolu můžeme ještě odjíst. Já odvezu i palety všechno, abych prostě viděl co největší prachy. Já se tu dva zkušku fakt nebudu, 500 000. Už
už i teď těch 10 je masakr. Takže a podíváme se, vyvezeme ty štěpky teď, podíváme se, co mají v prodejně, jestli tam mají nějaký fakt velký, který stejně do budoucna bychom si museli pořídit a ten se nám nestratí. Budeme v tom skladovat štěpku a vždycky, když aspoň to budeme vyvážet, že to bude plný, tak se to aspoň určitě vyplatí, protože tam bude nějaký množství, že jo. A pardon, do palitky jsem nechtěl. Jeden. Takže prodáme palety, tady ty s vlnou. Vezmu i tamhle tu trojku, proč ne, já jsem to tak blbě. Tak proto... Tak to řeknu hned. Vezmu i tu trojku, protože to taky hodí nějaký 5 litr. Nevidím nic proti smíšku, tak počkej takhle. Nejde to, to nevadí. Dáme to na to. Vem ještě tuhle tu. Jdem to prodat společnými silami. To je opravdu smykový jako hleda. Prodáme vlnu, asi budu se možná prodat nějaký ovce, ale opravdu jenom zase... Co děláš? Co blbne? No ale hrozný ten smykáč, fakt tohle to jako na... Proto se ty klády s ním bojím dělat. Jako na takový nějaký ty pošusty to jde, ale... Tak, OK, přikurtujem. Tohle já skočím prodat, ale teď jsem chtěl vzít toho Fenda hlavně, to mi vypne. Jo, ten tady vlastně ještě dodělává, tak doděláme řádek siláže. Spouští motor. Kolik nám zbývá, no to jsme za půlkou těsně, tak to dojedeme dva řádky. Ještě si uděláme siláž, nebo minimálně to tam ještě, na kvasení to ještě nebude, ale uděláme si tam, vysypeme to zkrátka. Dojedeme prodat ty štěpky, aspoň se podíváme na pilu. Až pojedeme z pily, tak musíme se zastavit v obchodě a prodat tu vlečku a koupit si fakt nějakou pěknou. No, zase jsem si musel půjčit 10, no ono ještě jde 20, ale už to fakt nepůjde. Ne, těch 20 už tam určitě nechám, nebo chci je tam nechat. Tak ono by to asi nebylo rozhodující, jestli 500 nebo 520, ale taky by, jako už by se to mělo začít plácet. Ne, že ne. Ale jo, tak zase rozvíjíme se, trošku začínáme vydělávat. Zase už máme ten jiný směr. Zase nebudeme muset čekat, až nám tady zeleň poroste. Nehledě na to, že až nám vyrostou ty stromy, to budou ty rovný určitě. Tak ty se budou dávat převážně nějakým způsobem rovný, to ještě taky vymyslím. Možná nějaký ten pásový přepravník by nebyl špatný. Na ty štěpky. No, uvidíme. Tak já ještě najdu prodat vlnu. Tak ať tu jsem s tím Fendem. To zabere chvilku. We'll be right back.
dobrý, tak to jsme se dostali na necelých 20 tisíc. Teď třeba to jedeme výstě štěpky, protože dostaneme výdou liter, když teď jsou ještě v takovýhle bídnej ceně. Ale to je jedno, aspoň se jedeme na pivu. Podíváme se. Ještě jsme si koupili ten větší, aspoň teď já nevím, kolik tady nějaký ten tisíc dostaneme, až to prodáme. No a pokoukneme do obchodu, no, při nejhorším ještě nějaká ovce půjde, no, nic jiného prodat nemůžu, siláž nemám ještě a nic jiného prodat jako nelze. Úplně na nějakou hranici nulí nemůžu zase, abych měl na noční stržení půjček a tady těch věcí úroků. Takže kde vůbec ta pila, to je, tam jsme vlevo, tam jsem jezdil, to je u toho přístavu, jak jsem jezdil z té misi ve čtvrtém dílu. A to je tam nahoře, takže tam jsem taky jezdil a to je vedle obchodu, tamhle pod té hlavní. Jop, no to je daleko, s tím jezdit vždycky si pro liter. Když by to bylo v akci případně pro 1500, ty brďo, to by bylo otravný, no. Sklad by byl nejlepší řešení, ale v této situaci je prostě drahý. Nemám 90 tisíc na sklad, abych si ho stáhnul z módů a tak dále. To znamená, a ty co mám, ty zatím nechci použít, tam ten za 50, takový to co mám, ten storáž nějaký podivný, taky stažený, ten jako použít nechci úplně. A hlavně je velký, takže tam ani nejde, jsem to taky zkoušel a tam ani moc jako nepasuje na tu naší farmu. No to se nedá nic dělat, no ale teď jsme si to vyklidili tam u těch vlajky a to znamená, ale vláček je zrovna. Už mě najednou sundal. A to znamená, že bychom měli, teď nevím kde jsem končil, pozor, jedu, předjíždí vás traktor do kopce, hamba vám. Měli bychom se vrhnout, jo, chtěl jsem říct, že bychom se měli vrhnout nahoru na ty teda stromy tam nahoře vyklidit. To je smykový nakladač vzít, pařezovačku, tu kácečku, tu ničitelku pařezů. Hlavně ty stromy už taky k nám vyrostou. No a budeme se teď věnovat trošku dřevu, no. Zaměstnanci můžou sít strávu a věnovat se trávě. Počkej, tady někde jsou ty štěpky, tady už je to, tady je to, tady je to, tady je to. OK, tady se vykládaj. Jet. Prodat dřevo. Jet. Počkej, to je blbost, tady štěpky se musí někde vysypávat. Tady. No jo. A počkej, tady. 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 OK, takže to si jdeme pro litříček. To, ale takhle blbě to zatočit. Takže to se dostaneme na těch 20. Vem to zpátky kolem obchodáků. Tisíc rovnej, no. A tak jako na to, že to bylo prd, tak to jde. Ale jezdit sem nějak často kvůli tomu, a je to tu hezky na tej pile. Nemusela bych všude smrdět ta americká vlajka, ale tak to jde. Jo, že tuhle vlečku potřebovat fakt už nebudeme. Byť by se nám mohla taky malá hodit v budoucnu, ale teď mít dvě vlečky je moc velký komfort. Takže jdu bouchnout, chtě nechtě. To dělají za kolik teda. Koupíme nějakou pořádnou. Vyplníme ten, dojedeme nahoru, pokácíme stromy. No, budeme vakat. Zase budeme mít druhou činnost. Tak ono, až to pak budeme vyvážet třeba za těch 5000, nebo až to bude v nějaké akci, nebo tak za 6000, tak to taky bude veselější. Tak, vlečka se prodává, kde je panstvo? Asi tamhle vzadu, ne? Počkej. Počkej. Deset tisíc, nesáně jako 10 000. Tak. Máme 30 000 na
30 000 na novou vlečku, která nám bude zároveň uskladňovat štěpky. No, pozor, sloup. Já uvidím. Tak, počkej. Tak, ukaž. Ukaž. Tak já bych si představoval něco mezi Joskinem, 35, 31, to je furt, to není, to je bída lidi. Mně se líbilo těch 39, těch 39, 51, to je hrozný. Kolik má 29, 21, to je málo, 21 je fakt málo, 31 tu štěpek, no to bychom měli 3000 no, za tohle stavu, kdybychom to přivezli. To, ale jako ten skin, ten se nestratí, no to je vlečka, která prostě odře práci a bude dlouho držet. Nic! Musíme to udělat teda následujícím způsobem, kde jsme kdo? To tady furt běží, jo. To znamená, tady se podíváme. Kolik mám ovcí? Moment. Kolik máme ovcí? 23, 19, takže tady můžeme prodat dvě, tady taky v klidu dvě. Ještě furt budeme mít nadstav. Takže dvě. Za 1800 potvrdit. Furt málo. Čtyři dvě jsem hle. Já jsem koupil? Jako kot? Tak, takhle jsem chtěl. A jak to, že mám jenom 33 zase, Himmelherde? Ježi, já jsem koupil ovce bílý nějaký. Pryč s nima, ty nechci. Kde jsou ovce bílý? Tady. Přesunout. Potvrdit. Tak, teď mám těch 35. Jak se na to dostal? 21, no 15, no teď to bude. Teď to bude trošku horší, ale tak něco bude. Tak, já se vrátím do obchodu, koupím si teda toho Joskina, když jsem si představil, si koupíme větší paletu. Nebo ještě počkat na tu siláž, prodat to, koupit si pak něco takovýhleho, ne, stejně ten Joskin se nestratí, to už je i dlouhodobě dobrá koupě. Kola Michelin, což to můžeme, to je mi celkem jedno. Celková cena 35, koupit. Samozřejmě, že chci. Tak a ono zase vzhledem tomu, že nám je tak silný traktory, tak aby jsme to taky utáhli, ale to už je pořádná vlečka. To už, ten jsem měl i v 17, jsem taky rozjížděl, ten je takový prostě, ten je asi nejlepší. Střední cena a ta kapacita není úplně malá. Zavřít nejde teda, takže štěpky nám eventuálně navlhnou, když bude pršet, už dlouho nepršelo mimochodem teda. No, vysypu to. A vrhneme se tam nahoru, něco pokácíme. No. A asi, že to půjde. Teď jsme teda na těžký bídě zase, ale je fakt, že jsme si pořídili dva nový stroje v tomhle díle. Nebo respektive vlečku a ten, takže zas tak hrozný to není. Už to začíná být trošku dobrý. A jak říkám, vlečky se nikdy nestratí. Ta malá je šikovná ty palety, prostě jen budou se nahradíme tím, co jsem si stáhl z těch módů, tam je ten větší. Se blížíme mírovými kroky. Stromečky furt nic, no. Já budu muset ještě dodělat tady tu siláž ještě. Klid. A pak na to juknu. A to, že to furt běží, takže to by mi to mělo vysypat. Tak ukáž, kolik je tam schválně. Já si myslím, že už to mohlo být plný skoro.
Tak jak to, že mi to ještě přijímalo, to jsem to fakt vychytal takhle úplně na hranu. Tak, tu máme 5000. Jsme zaplnili podně vlečku. Tak, ne, já nechtěl vystoupit, já to chci přesunout. Složit. Tady mám radost toho, že jsme si to vyčistili, to je, protože pořádek na farmě. Moment. Nevyčistili. Počkej, to doladím, parně. Doladíme. Prý vyčistili. Tady je bordel. To tam pak má dávat. A hledat tady. Se pak nějak podáme a tady ještě traktor stojí na jedné větvi, pozor. Tak, prásk to tam. To se nějak nechce. Teď se tam přímo za šprajcu, jo. Nic, já ho nabudu, tak teď to tam je. Vyndat nejde, než to vypnu. Skáču tu jak trpaslík a nic. No, to je jedno, já udělám stejně to, co jsem chtěl udělat, to je to složit. Rouru stáhnout. Vyplo se to automaticky, asi jo. A do kopce to fakt. Do kopce to netáhne. Juž, on je to za mnou. Čau, nazdár. V tom pojďme malej, to je hezká ta. Se nebojí. Tak. Vejdeme nahoru. Tady si teda to budeme se dát na nějaké pěkné místečko. To mě štve ten katr, jak se mi tady zasek, snad se mi ho podaří ho zbavit. Vidíme, já to když tak nějak nasekám na kou. Počkej, já už jsem tady zavadil o strom, oni už jsou jakože pevní. A ještě nejsou. Ještě nejsou. Tato kopce má problém, fendík, s tím, že to je to těžký, je to... Počkej, o co jsem se... Jo, tam už asi fakt roste nějaký pařez. Tak pozor, tady jsou stromy. Pozor, tady jsou stromy. Já to chtěl by to něco silnějšího, tak na ten převoz to stačí, no. Já to prsknu i kam sem, hele. Protože stejně začnu tímhle s tím stromem. Tak, nemám problém s tím to mít tady. Já se povyrostl a nezdá se mi. Tak, fendík ten bude pokračovat dále v siláži, takže toho už tady nepotřebujeme. Zajímavý, že ten s nima projede. Takže toho mrzkeme zase zpátky dělat siláž, akorát mu asi sundáme tu... No, tady už se dá ten krásně projíždět. Tak, takže já mu sundám tu radlici. Nebo teď je to vlastně jedno, teď. Kde jsme nechali vůz? Hej, kde je vůz? Tamhle už ho vidím vzadu. Tak, tady budeme pokračovat teda siláži. Což je teda tamhle.
No, to udělám, ale tady, tady ještě pokosíme teda nějaký ten strom, respektive určitě začnu s tímhle s tím. No a mám právo práci postaráno, to znamená od rozhodit růru, nastartovat, rozložit a spustit. Roura je spuštěna. No ale teď mi řekni co, to mám fakt dělat ručně. To budu muset krájet jak Vysočinu. Na jemné plátky. No, to nevím teda. Kaž? No, kde to? OK. Tak to vymyslím. Dobrý, tak jo, tak pro tuhle epizodu to bude všechno, já se rozloučím, doufám, se vám to líbilo, pokud jo, dejte like, já děkuji za veškerý sklídnutí, komentáře, mějte se krásně, mějte se a hodně.